Vítejte u dalšího pokračování. Jdeme na to. Jednoduchý způsob, jak vyzkoušet polaritu u LED diody. Jedno kilo o můj odpor. Vyzkoušíme, jestli je to opravdu on. Je to tak, sedí. Takže plus by měl být tady, jak je ta čárka, a minus by měl být tady, jak je ta měděná ploška. Easy. Such a crick in the neck! Nice to be back, ladies and gentlemen. Hi, where are you from? Test. Hello, Aladdin. Nice to have you on the show. Can we call you Al, or maybe just Din? Or how about Lottie? Sounds like hey, boy. Come on, Lottie. Life is your restaurant. Teď to stačí jenom složit, zkontrolovat kontakty, tak si to je očistit. Takhle vypadá propálený, špatný, vadný kontakt. Tady vidíte tu drážku. Tadyhle to je protřený, propálený, takže to ten kontakt se musí vyměnit. Tak a jdem to složit dohromady. Yo, Rockman, haven't seen you in a few millennia. Give me some cash hell. Yo. You're a lot smaller than my last master. Either that or I'm getting bigger. Look at me from the side. Do I look different to you? Wait a minute. Závěrečná zkouška. Plus, minus, plus, minus. In my
baklava.